Ale vy jste střelbě zasvětil celý život, protože v ní, abych tak řekl, podnikáte a mě zaujalo, že jste vyvinul první chytrý terč na světě, který byl vytvořen pro sportovní střelce a jde o jediný kompaktní box připojený přímo na váš tablet, smartphone nebo počítač. Tak to vysvětlete, to je zajímavá věc. Takhle přesně, jak jste to řekl, tak to je. Je to prostě první terč na světě, který se připojí k internetu, dokáže ty výsledky uložit na cloud. Jde tam o to, jako mají dneska všichni fotky na Google disku, jsou zvyklí, že si je prohlíží odkudkoliv, vyfotí fotku, nahraje se to. Tak veškeré ty zásahy jdou okamžitě na náš cloud, MyMito, odkud se ty výsledky potom dají prohlížet. Ale tím to nekončí. V budoucnu počítáme tak do roka a půl, by se ty výsledky, jak se budou shromažďovat, jak budeme mít od střelců více a více dat, tak my potom budeme dokázat vstupovat do toho procesu té střelby, což ještě nikdo nikdy neudělal. To znamená, že ten člověk v momentě, kdy udělá chybu, tak se zpožděním například 0,2 sekundy, my mu dokážeme říci, teď si udělal nějakou chybu, nějakou odchylku od své běžné střelby. V tom je jako takže na to jste skutečně přišel vy jako první na světě, na to nepřišel ani soudruzi. Já myslím, že to napadlo tohleto stovky tisíce lidí, ale já jsem to prostě udělal. Tak to vám gratulujeme, to je paráda.